Cože? Jo, i Mikolas. Co? A jak vás vyčíval, ještě s kýma. Ale potom to vrať. Takže jsme to jim uměl. Kozy! Pojď, ukáž, zamrkáme do objektivu, prosím. To já neumím. Otečka si... Dahej, dahej si teď, no, to. Že to já vám to nebudu šoubit. Je to Peťu tam ve křičí. Aj Peťu tam. To točí. A my to pozovat, pozovat. Pozovat. Že to tak nasalo to, když to teďka letí. Teď už je tlustý, no. Taková nic, že je upřímného. Já se tě pamatuju, jak jsem tě viděl jsi na té zábavě, no to skupili se udržet na nulu a teď se udržet na té. Teď tady dělá frajera na jedné ruce. Nekončí, ne? Cože? Thank you.
nechce to potom ještě, tak to nechce se za toho kolik. Ještě, Peťo, tady pojedeš? Dám si to tady, teď. Dobrá. Ale jsme přijeli, už dám s těma. Už nevím, já už budu klikovat jenom. Tak běžecký plávat, že tady nebude. Ale kdyby se vyházeli třeba stroje, které jsou po někoho hovno, které se nepoužívají, tak by tady klidně mohlo být, jako. Tady? Jo. Veče, dojdi si na radu a poslechni si je, myslím, jo? Jo, by to stačilo na hromadě, jo, ne? Jak se všichni spáli. Jo, no, ano, na tom. Chceš, že by spáli, jo? Nebyl tam pasovat na právníka. Tak úplně. Že? Jo, ale když jsme poslední sami dva, tak vyprožek nevíš. Já jsem říkal, jo. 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 J